populární hudba, to mě vůbec nezajímá, s tím na mě nechoď. No na český populární hudbě. No je to všechno na jedno brdo, no v podstatě. No, co nelíbí, no. Je to všechno na jedno kopyto. Česká populární hudba, to je pěkný oprus. Když si pustím televizor, mám hned na věc jiný názor. Praveništi na paloučku. Jdeme si kytaru, daj do bazaru. Hledej. Na křáplou dušičkou. Baj. Za chvíli se to změní. Okej. Listopadová revoluce přinesla změny do všech oblastí našeho života a hudba nebyla žádnou výjimkou. Otevřely se dveře do světa a muzikanti stáli na prahu zcela nové éry. A tak se spolu s námi dnes zaposlouchejte do hudby raných 90. let. Připomeneme vám hudební události prvních porevolučních let. K zásadním událostem patřilo pro mě to, že se exilová a domácí složka populární hudby spojily. Podíváme se na to, co převrat přinesl posluchačům. Začala být jedna zásadní věc, která předtím nebyla. A to bylo to srovnání s tou západní muzikou. A vrátíme se do doby, kdy začalo vysílat první svobodné rádio. Vyšel vlastně zákon, začali vysílat jakoby nový komerční i stanice další, ale my jsme to de facto jakoby prošlápli. No. Jaké změny přinesla revoluce do hudební branže? Jak se umělci éry minulé orientovali v nové době? A jaké nové kapely a interpreti se objevovali z počátku 90. let? Prozradíme v první reportáži. Ten listopad byl takový, řekl bych, příjemný kulturně-politický šok, kdy to najednou všechno šlo. To, co předtím nebylo možné, nebo se to dělalo krůček po krůčku, tak najednou možné bylo. Prostě cenzura odpadla, muzikanti nečekali na to, až se uzákoní konec cenzury, ty do toho šli hned. Pak mě vezou někam k soudu, co se to zaspe. Už tam na mě žijou poudu, je tam jednej svět. To byla změna, kterou česká populární hudba nezažila ani v 60. letech. Že i tenkrát se muselo jako postupně některé ty věci provádět a teď najednou bylo možné všechno. A před námi se najednou odkryla taková hudební krajina, o které jsme předtím nevěděli. Šel jsem si sednout v zrci a koutá jak blídou. Šel jsem si sednout v zrci a kouká jak blídou. A potom jsem tam skočil, byl jsem hned pod vodou. Je potřeba se vrátit přece jenom ještě o pár let zpátky, protože si myslím, že tenhle ten proces začal už někdy tak kolem 86. roku, kdy vlastně i ta stranovláda si uvědomila, že je potřeba s tím něco dělat a najednou, víte, se mohly dít věci, které se předtím samozřejmě dít nesměly. Jistě, byl tady underground, ten byl exkomunikován, tedy zejména v osobnostech, jako byly Plastic People nebo DG307. Ale z druhé strany třeba tady byli psí vojáci, což byl takový, tehdy se tomu v uvozovkách říkalo, dorost undergroundu, kteří už normálně veřejně vystupovali. K zásadním událostem patřilo pro mě to, že se exilová a domácí složka populární hudby spojily dohromady. Takže já jsem vlastně poprvé mohl vidět Karla Kryla, když se vrátil z emigrace a zpíval před vyprodanou Lucernou. Děkuji za ošklivost, děkuji za to, že utká se láska a nevraživost, pro sladkost
pro sladkost usnutí. Děkuji za únavu, děkuji za ohně vzplanutí i za šumění splavu, děkuji. Vlastně úplně největším zážitkům patřily právě ty listopadové koncerty, když třeba byla ta manifestace na Letné a zpíval tam Mišík, Jaroslav Hudka a další. A takové publikum milionové jako předtím nikdy neměli, nebo když zpívali z balkónu na Václavském náměstí Spiritual Quintet nebo Karel Gott s Karlem Krylem, to si už má tvář do smrti, jaký částečně bizarní zážitek jsem z toho měl. Tón ke společnému zpěvu našich národních hymen dnes jednotně udají dva nevymazatelní Karlové našeho písňového života. Karel Gott a Karel Kryl. Kde domov můj, kde domov můj, voda hluší, poučí má, mori šumí pošalina. Ta generace, která vlastně už nebyla úplně nejmladší a která byla v 80. letech v určitém útlumu, protože nemohla se realizovat plně, to byly třeba kapely kolem Davida Kollera nebo Petra Muka, tak ty vlastně po tom roce 90 měli velký vzestup, protože už byly hodně vyhrané, byly zralé a nebyly prostě ještě mediálně jaksi ohodnocené. Stíkej, moc vozí popolněť, já jsem ti nikdy neslyšel. Pak tu byly kapely, které úplně byly hodně v ústraní, ať už underground, nebo to byla taková ta punková, postpunková, hardkorová scéna, kde se tehdejšímu vydavatelství Monitor podařilo vyhmátnout vlastně taky ten dočasný hlad po těchto věcech. Skupina Orlík zaznamenala veliký skok z 16. na 5. místo. Já jsem s úžasem pozoroval, že kapela Orlík, která vydala desku, taky najednou prodala 100 000 kusů, že vyšla deska kapele Tři sestry, na Kovárně to je nářez, to byly všecko 100 000 prodeje a vlastně, že jo, byly to kapely, které předtím se na té hudební scéně, na té oficiální, nemohly projevit tolik vydáváním desek a najednou tady prodávali takové kvantum pomalu jako popoví umělci, včetně Karla Gotta a podobných. Takže to byl opravdu, řekl bych, takový obrovský výbuch, který byl, ale zároveň trošku mě i mrazilo z toho, že vlastně jakoby všechno bylo znejistěné, jo? Že jste vlastně, že člověk neměl nějaký pevný bod, kromě toho skvělého pomyšlení, že je demokracie a že je možné vlastně všechno. Teď nejde o to jak, kdo ví, co bude pak, ať tak a nebo tak, všechno je naopak. Najednou tady byla prostě generace kapel, který to začali jako dělat úplně jinak, že jo, prostě já nevím, prostě třeba fenomén jako kytarového feedbacku se samozřejmě tady už používal, já nevím, dávno, ale prostě ty kapely tehdy jako začaly najednou s tím pracovat trošku jinak, jako víc kreativně a tak dále, zrovna tak ta Excessive Synthesa jako prostě zprostředkovávala prostě nějaký pohled jako na to čerství, co se tehdy jakoby dělo, jako hlavně asi na ostrovech. To samý Sebastians, to byla najednou parta kluků mladých, kteří chodili do bunkru a pařili v Praze po různých klubech a tak dále. Jak spolu dlouho hrajete? Rok a půl. A po roce a půl je tady vlastně první deska, která vychází v těch dnech. Koho jste si vybrali, co by producenta? Produkoval to Colin Stewart za pomoci Ivo Hegra. Zpíváme anglicky, protože angličtina je
to nejsprávnější pro to zpívání a v češtině se zpívat nedá. Pane Pavíčku, my jsme se v retru přehoupli do 90. let, nicméně jak vy jste jako muzikant vnímal ten přerod z těch 80. ještě totalitních československých let do toho absolutně svobodného Československa počátku 90. let? Je fakt, že ta doba byla úžasná, krásná, ale trošku zmatená, že vlastně i ty lidi, nejenom ty kapely, vlastně trošku neviděli z začátku, co s tou svobodou udělat. My jsme vlastně měli, nebo jsme cítili tu rukou hudbu vlastně jako v opozici vždycky u nás, že jo. Tady většina těch kapel vlastně, nebo ten rok byl vnímaný jako takový projev určitýho záblesku svobody, nebo kdy lidi opravdu chodili a cítili tam nějaký tenhle ten revoltující pocit vůči tomu normalizace tomu celému systému, ale po té revoluci se tohle vytratilo. Že by to bylo málo, a to se nedá říct, či jsou tady ty dary, no tak povídej. Co se vlastně stalo s těmi hvězdami té éry minulé, to znamená před rokem 89? Ta doba před tou revolucí, jo, byla v tomhle smyslu hodně komplikovaná, že hodně lidí vlastně muselo takzvaně být z vlky, aby mohli dělat to, co chtěli. Jo. A někdo byl z vlky málo a někdo hodně. A vlastně bylo spousty lidí, kterým vlastně ten systém v tomhle smyslu vyhovoval, který vlastně na tom těžili, že jo, i v tom show businessu. A myslím si, že po té revoluci, jak se najednou otevřel jakoby ten svobodný obzor a vlastně začali si ty lidi trošku tyhle věci uvědomovat, tak najednou o to přestal být zájem, protože ty lidi vlastně cítili, takhle je to dobře, jaké to má být, tam to bylo nějaký opravdu divný a jenže srande, že se vlastně to všechno se vrátilo. Jo. Kdo byli pro vás takový významní muzikanti a výrazní muzikanti právě z toho počátku 90. let? Pro mě nejvýraznější Lucie. Já jako ten v tom začátku jako nějaký raketový nástup někoho jiného nebyl. To, tam bylo opravdu vákuum celkově, než se to trošku, dá se říct, rozjelo a než začaly vznikat i Monkey Business, všechny tyhle ty formace další. Já jako v tomto momentě vlastně nevím někoho výraznějšího, nebo někoho, kdo by se přibližoval té Lucii v té době. To byl prostě fenomen. Jak se vůbec vytříbilo ucho toho posluchače? Jak jsme říkali, po roce 89 to byla taková otevřená, divoká doba. Začala být jedna zásadní věc, která předtím nebyla. Jo. A to bylo to srovnání s tou západní muzikou, přímo živý, live. Jo. Vlastně lidi znali, poslouchali tu hudbu z takových těch desek, které se různě půjčovaly předtím, vlastně celý ty 80. leta, nebo i předtím vlastně bylo tohleto takový zakázaný ovoce. No já si myslím právě, že to bylo zásadní pro ty posluchače, protože oni najednou samozřejmě omezili zájem o svý český kapely bývalý a vlastně kor z minulého, jakoby z minulé doby a začali prostě chodit na ty koncerty těch kapel a vlastně on ten zájem svým způsobem o tu muziku rockovou nebyl až takovej o tu naší původní, jo. Prostě to bylo přirozený. Tady na Letné, kdy si probíhaly tajné burzy desek, které se v Československu nedaly sehnat. Po revoluci se ale vše změnilo. Ostatně změnil se i obraz hudby v médiích. V květnu roku 90 vychází první číslo časopisu Rock and Pop. Vznikají také nové televizní hudební pořady. A tady na místě, kde kdysi stával Stalinův pomník, vzniklo Rádio 1. Respektive tehdy Rádio Stalin. Tento časopis už 25 let víceméně zrcadlí poměry v naší populární hudbě. I tento časopis chce samozřejmě vejít do nového roku nově. Ale abych nepředbíhal, dovolte, abych vám představil šéfredaktora Melodie Jana Dobijáše. Vítejte ve studiu. Soudu šéfredaktore, čemu, když vstupujete do nového roku, chcete v časopisu v tom novém roce věnovat největší pozornost? Si myslím, že časopis, který je určený populární hudbě, by měl především stanovovat určitá kritéria
určitou orientaci, tak aby čtenáři, především tedy jeho čtenáři, aby jim pomáhal vyznat se v tom, která muzika je dobrá. Právě v roce 1989 jsem byl redaktorem Melodie, když došlo k listopadu a změnilo se úplně všecko. Takový klasický případ je, že už jsme měli připravené číslo do vydání. Tenkrát to trvalo 2 měsíce, ta příprava. Bylo v tiskárně a najednou tiskaři byli nadšení a najednou bylo možné rychle běžet do té tiskárny a ještě na poslední chvíli tam vyměnit 2-3 stránky. Já jsem urychleně běžel dělat rozhovor s Jaroslavem Hudkou, který právě přiletěl v té době do Prahy, tak si pamatuju, jak jsem seděl na Žíněnce někde v nějaké vysokoškolské tělocvičně, kde on zrovna vystupoval a urychleně jsme ten rozhovor dělali, hned jsem ho dal do těch novin, takže se vlastně to, co se nikdy jako za tu dobu, co jsem v Melodii byl, nebylo možné udělat, tak v tu chvíli to najednou všechno šlo. Rock a Pop je nový hudební časopis, jehož první číslo právě vychází. Kromě rockové a popové hudby středního proudu bude pochopitelně i folk, jazz, ale budou tam i přesahy do vážné hudby a dokonce tam budou čas od času, podle toho, jaká bude celková situace a zájem mládeže, články taky o jiné kultuře, o divadle, recenze literatury, románů, recenze televizních pořadů a tak dále. To je ten základ a bude tam pochopitelně i přesné zpravodajství, aby se lidé den po dni na 14 dní dopředu mohli dočíst a rozhodnout, kam půjdou za koncertem, za hudbou. Tak ta idea rock and popu, ta vlastně vznikla na jakémsi zasedání hudebních kritiků a publicistů při Českém hudebním fondu a sešli jsme se v hospodě u Bubeníčku a tam padnul poprvé nápad, že bychom měli udělat vlastní hudební časopis. To byl duben 1989, chtěli jsme to vydávat pod Melantrichem, který byl relativně velmi demokratický. Nakonec jsme tedy skončili pod křídly už jako regulérní redakce Rock and Popu Lidových novin. Oni chtěli personu do čela toho časopisu a my jsme si všichni, jeden jak druhý, jsme si vzpomněli na Jirku Černého, který přece jenom byl jakýmsi doajenem té české hudební publicistiky. Vím, že tenkrát, když jsme vydali první číslo, někdy v roce 90, jsme se šli podívat na Václavák, měli jsme vedle redakci, jak to vypadá, co to s lidmi dělá, jestli to čtou a byli jsme nadšený, když jsme viděli někoho, že si nese to číslo. Protože jsme původně všichni z Rocka Popu pracovali předtím buď v Gramoreví, anebo v Melodii, tak jsme vlastně tu sílu těchto dvou časopisů soustředili jakoby dohromady. V té době jsme vlastně konkurenci neměli, dá se říct, žádnou. První vydání vyšlo v neuvěřitelném nákladu 120 tisíc kusů, ano. Ovšem to se záhy a velmi rychle, podobně jako s těmi mladými undergroundovými kapelami, ukázalo jako nereálné a postupem času pochopitelně ten náklad klesal a klesal a klesal. Rádio Stalin, které se v říjnu loňského roku vynořilo z hlubin pod bývalým Stalinovým pomníkem v Praze, se jak známo neozývalo a nehrálo dlouho. Po několika dnech přišlo úředním zásahem o vysílačku. Skupina mladých lidí, která se kolem rádia vytvořila, bojovala o její navrácení až do 8. ledna. Mezitím i potom marně žádali o licenci či výjimku. Dnes uspořádali ve sklepních místnostech u Petrského náměstí, kde by časem měl být i rokový klub, tiskovou konferenci. Mluvilo se na ní o plánech, muzice, potížích bývalých i současných, o mezerách v naší legislativě i o prostoru pro nezávislé sdělovací prostředky. Rádio 1 byl pro mě osobně, to je fenomén, který mi naprosto úplně totálně jako změnil život, protože díky němu jsem poznal spoustu skvělých lidí, úplně moře mraky hudby, nasměrovalo mě nějak, jako, nebo určitě mě taky formovalo a tehdy jako byla situace, že, kdy vysílal jenom český rozhlas na několika frekvencích prostřednictvím několika stanic a my jsme nějak furt nějak čekali, furt jsme nějak žádali, furt jako, že to nejde, počkejte a tak dále a pak přišla ta výstava několika denní, ta akce Totalitní zóna na Letný, na tom místě, kde stál ten Balšoj Stalin tenkrát v těch 50. letech
A my jsme dostali nějak nabídku tam dočasně doprovázet jako v rámci toho doprovodního programu, že bychom vysílali, přenášeli různě ty koncerty a vysílali rozhovory. To se stalo a my jsme toho nějak využili, nechtělo se nám nějak končit po těch, já nevím, kolika dvou dnech. No a prostě vysílali jsme dál a pak došlo to, co už bylo zdokumentované, že přišel někdo z radnice, s policajtama zabavili to, ty a pak prostě byla fantastická odezva od veřejnosti novinářů, který se docela za nás postavili a pak už to šlo najednou rychle, najednou to pak šlo, ta výjimka, my jsme začali vysílat a pak už se to posvětilo i jako zákonem, vyšel vlastně zákon, začali vysílat jakoby nový komerční i stanice další, ale my jsme to de facto jakoby prošlápli, no, tu cestu. No já nevím, jestli můžeme mluvit přímo o poslání, to jsou taková veliká slova. Ale jako idea byla hudební stanice pro takový lidi a takovýho stylu, která tady chyběla, to znamená vyplnit tu mezeru, která tady byla ty dlouhý léta a kterou zatím ani nikdo ve státních médiích, ani v těch dalších soukromých nenahradil. Atmosféra prvních porevolučních let byla tak specifická, že už se asi nikdy opakovat nebude. Doba úplné otevřenosti, kdy i okrajové hudební žánry plnily velké koncertní sály, se ale záhy začala chýlit ke svému konci. Komerční tlak sílil a vkus publika se pomalu začal vracet do normálu. V podstatě to rozšíření těch možností, v podstatě konkurence, tady vytvoří skutečně ty možnosti. Já se tady nebojím, že každý se brání používat slovo tržní otázky v kultuře. Já si myslím, že tyhle ty věci, ta konkurenceschopnost, tu kulturu nemůže zahubit, že to jí musí prospět. Mám dojem, že ten příchod těch světových labelů na zdejší scénu byl v podstatě velmi pozitivní, alespoň z počátku. Jenomže potom, víte, on se často svádí na to, že ta naše hudba se tedy proměnila a že se z ní stala komerční věc, zejména tedy potom už na přelomu těch 00, jak začaly 00 léta a tak. Jenomže to byla celosvětová záležitost, se vůbec netýkalo jenom Čech nebo Československa. Vliv populární hudby klesnul. Objevily se fenomény jako počítačové hry, sport, lidi mohli volně cestovat, prostě všechno to, co přináší demokracie, a hudba do toho nějakým způsobem zapadla, ale už neměla pro spoustu lidí takový význam jako předtím. Jo, možná to skončilo i s tím, že s tou hudbou byl spojený pocit, teď mám na mysli tu třeba klubovou hudbu nebo folkaře, zakázaného ovoce, které velmi dobře chutná. A jak tohle to odpadlo, jo? Najednou nemusel jste chodit na burzu a schánět složitě desky Pink Floyd, musíte jít do obchodu a normálně si koupit. A to už ztratilo určité kouzlo i toho spíklenectví. Tak na začátku 90. let bylo pěkné i to, že se zdálo, že se globálně vlastně promění hudební vkus a že masová média budou plná věcí, o kterých si třeba člověk jako já myslel, že jsou kvalitní, že dřív byly spíš v tom undergroundu a že některé ty mainstreamové věci z 80. let byly drženy uměle nad vodou. Ony byly, bez pochyby. Nicméně ta doba vlastně tohle postupně začala válcovat a jakoby ta scéna se vkusově začala pozvolna k mému velkému tehdejšímu překvapení vracet jakoby do takového toho popíku 80. let. Já si myslím, že to bylo dané i určitým setrvačným vkusem, že ti lidi už si nakoukali všechny ty filmy, které předtím nebylo možné vidět. Kdo chtěl, tak si sehnal ty desky třeba, které potřeboval. A najednou tady vzniklo něco jako nostalgie nebo setrvačnost a do takového toho mainstreamu se právě začali vracet umělci, kteří předtím fungovali v těch předrevolučních letech. Zajímavé bylo, že i oni byli vystaveni vlastně tvrdé kapitalistické konkurenci a že řada z nich
v té konkurenci prostě obstála, že se udržela profesionálně. Já bych ten problém postavil tak, že vlastně by měli mít všichni právo na to, aby se o nich ty ostatní dozvěděli. A poprosil bych vlastně, apeloval bych i na ty, kteří na Big Beat chodili, aby prostě ho teď nezačali zatracovat. Aby mu vlastně v té těžké krizové době, v které se teď nachází, pomohli tím, že prostě to hnutí zase rozpumpují. Podle mého názoru nepochybně ten český a československý vkus je konzervativnější nebo mnohem jaksi zabedněnější než americký, anglický a nepochybně se na tom podepsala ta 70. 80. léta. Takže to dědictví tady vlastně se do těch 90. let překlopilo. Takže určitě v 90. letech vkus, všeobecný vkus českého publika byl mnohem zabedněnější než v západní Evropě. Všechno hudbu zase řídí Miloš Skalka, Petr Janda, odpovědný redaktor Velfl. Všichni hrajou dobře, jen my hrajem špatně, asi to tak bude, vysvětlili mě, za to, že my nehrajem, jako hrajou oni. Nedostanem prachy, nedostanem ani vony, nedají nám nic. Ha! A když si pustím televizor, máme tam jediný názor, oni jsou ti lepší, mají tam nápad dozor, a ty si, brácho, dávej dobrý pozor, radši nehraj vůbec. A pochopíš to konečně, seš tu víc zbytečně, ať se tváříš statečně, žere tě to stejně. Jak se s revolucí změnil váš hudební vkus? Jakou muziku jste poslouchali v raných 90. letech? Vaše retrohudební tipy nám posílejte jako vždy na www.retromanie.cz. Oni hrajou dobře, jen my hrajem špatně, asi to tak bude, vysvětlili mě, za to, že my nehrajem, jako hrajou oni, nedají nám prachy. Nedají nám ani bony, dostaneme ještě míň, než nám dali v loni, nedostanem nic.